před natáčením videoklipu ke své nové písničce nebo písnička ke svému novému videoklipu. Co chceš klipem říci? Pokud si mi chceš něco říci, anebo chci vlastně přesně pro to, o čem jsi teď mluvila, to znamená, aby to bylo hodně roztancované, hodně plné energie. Tohle je hodně taneční písnička, není veselá, protože není o moc veselých záležitostech, je to spíš jako o vztahových věcech a celá ta deska je taková, protože chci, aby v ní byly emoce, aby byla o vztazích, protože život je o vztazích a mně se líbí o nich zpívat a řešit. A tahle věc je taneční, jemně temná v tom, o čem zpívá, hodně pravdivá. A nechtěla jsem ji zatěžkávat v tom klipu ničím, jako co tím chtěl básník říct. To ani myslím, že není smysl videoklipů v pop music, ani bych to tam jako nehledala. Já bych jenom řekla asi, o co jde v té písničce. Je to o tom, že když se do někoho zamilujete, tak to nemusí být oboustranný. Jestli jste četli Malýho prince, tak to je taková krásná věta otřepaná, kterou říká ta liška, že máš zodpovědnost za toho, koho k sobě připoutáš. A někdy se stane, že vás k sobě někdo připoutá a pak najednou couvne. A vy v tom lítáte, ale už jste tam sám. A to není příjemný. Není to příjemný, bolí to, jsou z toho zlomený srdce a o tom je tahle písnička, takže to jsem tím chtěla říct. Ale oslovila jsem mladý lidi, a jsem zvědavá, jak to všechno se stříhají, protože normálně dělám klipy většinou jako ve střižně, že sedím od A do Z. A tady jsem se chtěla nechat překvapit, protože se mi líbí jejich práce, takže jsem je oslovila.